Vážení diváci, ráda bych vás pozvala 27. dubna od 18 hodin do Kulturního domu v Nýrsku na koncert nejvyhledávanějšího baritonu mladé generace Javiera Arey z Chile. Zpíval například v New Yorkské metropolitní opeře, Vídeňské státní opeře, Washingtonské opeře a v mnoha dalších. Mimo skvěle zaspívaných árií na světových operních scénách je možno jej slyšet coby prvotřídního interpreta koncertního repertoáru. V roce 2017 obdržel čestnou medaili chilského parlamentu jako uznání jeho umělecké činnosti a za zprostředkování opery lidem, kteří nemají přístup k vážné hudbě. Pro koncert v našem městě má připravené biblické a cigánské písně od Antonína Dvořáka. Uslyšíme ale také písně z oper Edgar, Onegin či Don Carlos. Na klavír ho doprovodí mladý český skladatel a především klavírista Jan Dušek. Vstupenky na koncert můžete již nyní zakoupit v našem informačním centru. Budeme se na vás těšit 27. dubna od 18 hodin v Kulturním domě v Nýrsku.